sobotu 21. ledna pořádal Moravský rybářský svaz pobočný spolek Slavkov u Brna tradiční rybářský věneček v prostorách Bonaparte ve Slavkově. Co jste připravili pro návštěvníky letošního rybářského plesu? Já bych řekl, že pořád standardně, to znamená hudba, aby byla, která to rozpohybuje trošku, protože máme pořád vyprodáno, to znamená, že tady není místo pro další návštěvníky, další zájemce. A potom taková věc, která je asi nás proslaví, to je tombola, která letos je opravdu, a my to pořád zvíháme, dá se tady, to už je top, máme asi 230 cen zobálek a potom dalších 35 hlavních cen, takže tombola je taková ta topka toho našeho plesu. No. A jak byste zhodnotil loňský rok? V loňském roce nás nepostihla žádná nějaká havárka, žádné nějaké jobovky, takže proběhlo to poklidno. Rybáři si myslím, že svoje úlovky, které měli, tak dneska už zúročí, dávají to jako vlastně do sumářů. A spravili jsme klubovnu, která byla taková trošku ještě ten zadní trakt, který nám teda padá, takže ten jsme odpravili. To byla taková akce, která byla naplánovaná. A žádná nějaká taková věc, kterou by se mohli pochlubit úplně nějaká nová, tak to nebyla. A co plánujete pro letošní rok? V letošním roce znovu nemáme úplně, co bychom měli udělat. V Bučovicích pravděpodobně se bude upravovat hráz rybník Čků, to znamená, že to je taková pro nás novinka, kterou ještě teda nemáme úplně střebanou, co nás čeká, ale pravděpodobně to bude nějaké snížení hladiny, vypuštění rybníku, to nevíme, ale jsme připraveni, že bohužel tam se něco dít bude s těma rybníčkama, takže to bude taková asi zásadní věc. Potom teda ve Slavkově to bude oprava jižní hráze, kde teda se bude znovu upouštět hladina rybníka. Bude to dost náročná akce, ale myslím si, že jsme připraveni i jako po stránce rybářů, aby jsme to zvládli. No a v letošním roce máme takové malé jubileum, že vlastně slavíme 75 roku založení spolku rybářského. Bylo to v roce 42 zajímavý, že to vlastně bylo za války, kdy spolky spíše zanikaly a asi fašisté nedovolovali, aby se sdružovali lidé v nějakých spolcích, ale ve Slavkově vznikla parta rybářů, nadšenců, kteří dokázali tady ten založit rybářský spolek a prostě prosadili to, že bylo i zaregistrováno a vlastně do dneška my jsme jejich nástupci a oni začínali se 14 členama, my dneska máme teda 1100 členů, takže si myslím, že prostě ta první laťka, která byla na ten pomyslný štafetový kolíš, že jsme převzali a děláme to prostě v jejich šlépějích, takže chtěl bych poděkovat tím našim bývalým nějakým kolegům, tím našim, kteří začínali vlastně ten rybářský spolek a rybářská vůbec tady ty věci okolo toho ve Slavkově. A co by to byl za rybářský ples, kdyby se v tom bylo jako hlavní ceny neobjevili statní živí amuři a ryba našich vod kapr? Dále v ní nechyběly rybářské pruty a pomůcky, praktické nářadí pro domácnost a různé druhy pochutin. K tanci a poslechu hrála hudební skupina Relax Band.